Tak běží tě. Pojď. No běž. Natál, nevidím štěňata. Neřvi. Jo, ale tady to jako bolí. Tati. A teď to potom vypustíš, jo? Teď? Nebo to hoď se vyhraješ. Ale ty, oni děti. Ale to je to má od začátku. Jo, jsi tam dlouho. Ale to má od začátku. Neřvi. To bolí. Yeah.